úhel pohledu. Dokáže rozvíjet diskuze, vyvolávat konflikty nebo psát historii. Kdo se dívá na svět jinýma očima, umí také měnit problémy v příležitosti. V Univerzitním centru energeticky efektivních budov neustále hledáme partnery a příležitosti pro inovace. Naším cílem jsou budovy a jejich technologie, které jsou šetrné k přírodě, podporují trvale udržitelný rozvoj společnosti a poskytují svým uživatelům zdravé a komfortní vnitřní prostředí. Přenášíme inovace z výzkumu do praxe, spolupracujeme na jejich vzniku a nezávisle ověřujeme kvalitu technologií, které přinesou lepší život příštím generacím. Celá naše budova je jeden velký experiment. A v ní přes 200 lidí v 16 týmech, které mění problémy v příležitosti a ty pak v inovace. V pouštních oblastech je problém s nedostatkem vody. Naše technologie Saver a Magda vyrábí vodu z pouštního vzduchu a jediným zdrojem energie pro pohon zařízení je slunce. Nevhodné vnitřní prostředí, například v podobě přílišného horka nebo chladu, zhoršuje lidem celkovou pohodu a ovlivňuje jejich produktivitu. S pomocí naší teplné figuríny zkoumáme, jak se lidé cítí v různém prostředí. Mimo to se zabýváme i výběrem vhodného textilu pro různé aktivity. Nízká kvalita vzduchu v uzavřených místnostech představuje problém pro naše zdraví a výkon. Vyvíjíme proto kombinované senzory IAQ a inovativní vzduchotechnické jednotky. Společně zabezpečují přísun čerstvého vzduchu. Problém s narůstající cenou zemního plynu a elektřiny řešíme kombinovanou výrobou elektřiny a tepla z biomasy. Naše kogenerační jednotka WAVE spaluje biomasu, která je v České republice přirozeným obnovitelným zdrojem energie. Předpokládá se, že přírodní suroviny mohou jednou dojít. Náš tým proto hledá cesty k využití recyklovaných materiálů v souladu s principy cirkulární ekonomiky. Zároveň směřujeme k udržitelnému betonu využitím vysokohodnotných betonů z textilní výstuží. Zapojte se s námi do inovací. Umíme připravit, provést a vyhodnotit jakýkoliv projekt spadající do oblasti architektury a životního prostředí, energetických systémů budov, kvality vnitřního prostředí, materiálů a konstrukcí budov, monitoringu a řízení inteligentních budov a nanomateriálů a biotechnologií. Jednotlivá oddělení vzájemně spolupracují. Díky tomu přicházíme s řešeními ověřenými napříč obory. Od založení v roce 2014 jsme dokončili přes 1000 projektů. Naše týmy mají na kontě desítky významných ocenění a národních i mezinárodních patentů. Na inovativním vývoji spolupracujeme se státní správou i samosprávami, příspěvkovými organizacemi, majiteli a správci budov i s komerčními společnostmi. Přineste i vy svůj technologický problém k nám a podívejte se na svět našima očima.